odpoledne. Děkuji, že jste přišli. A já když jsem přemýšlela, co by se tak hodilo zahrát, tak tenhle čas, tohle setkání tady je o povídkách a ty moje písničky jsou vlastně takové povídky ze života, tak hnedka ta první je taková úvodní, abyste trošku věděli, s kým tady máte tu čest. Tak. Hodně jsem se ptala a dospělí tím štvala, kde jsme se tu vzali a proč. Do příběhu se nořit, zaběhnutý věci božit a pořád něco tvořit, co z tebe vyroste, vím já. A tak jsem se vydala objevovat velký svět, kde v něm místo mám. Vyzkoušet všechno a nelitovat a na konci vědět, co znamená mít rád. Náročná to cesta, když jste z jinýho těsta, ze zapadlýho města, trvalo zjistit mi můj plán. A tak se strachům staví, chybami svými se bavím, co cítím hnedka povím, co na srdci to vyspívám. A tak jsem se vydala objevovat svůj vnitřní svět a jaký tvar mám. Zjistit, kdo jsem a co chci dělat a na konci vědět, co znamená mít sebe rád. Děkuji.